Pěkné dopoledne přeje Eva Kadlčáková. Honí se vám hlavou, co budete v následujících měsících a letech platit dřív, jestli elektriku, plyn, nájem nebo benzín? Pak i pro vás otevřeme dnes v dopoledním vysílání Energoporadnu za okamžik s naším dnešním hostem. Vítejte. Kde se vzala energetická krize a je vůbec krizí? O tom budeme mluvit dnes s inženýrem Josefem Šťastným, energetickým poradcem Energy Centra České Budějovice. Samá energie před námi, dobrý den, vítejte. Dobrý den, zdravím posluchače Českého rozhlasu a budeme to probírat. Co vy na to říkáte? No, je krize, není, bude, krize, nebude? Bude to ještě horší a vlastně, jak se oficiálně udává, je to daný vlastně nesmírnýma nebo hodně 300%, 400% narostlýma cenama emisních povolenek. Můžete vysvětlit našim posluchačům, co to jsou emisní povolenky? Emisní povolenky, tak na to jsou samozřejmě Evropská unie v roce 2005 řekla, že snížíme nějak, tenkrát to bylo do roku 20, snížíme emise. No, někde se to povedlo, někde se to nepovedlo a vlastně teď říkají, že do roku 30, dokonce 50%, takže z toho vyplývají tyhle ty drastické ceny, které jsou. A to jsou tedy povolenka, člověk si ji představuje jako nějaký papírek. To jsou odpustky za to, že někdo páchá zlo životnímu prostředí a posílá do něj škodliviny? V podstatě jsou to odpustky. Dřív to nakupovaly státy a letecká doprava, která do toho spadala, potom elektrárny a velké fabriky, které znečišťovaly. V současné době vlastně je možné si koupit i jako soukromá osoba tuhle tu povolenku. No, nevím. Promiňte, když si můžu koupit povolenku, čili ten odpustek, tak k čemu je to celé dobré? Vede to ve finále k tomu, že znečišťujeme méně, anebo si to prostě jenom zaplatíme? Teorie je, že bychom měli znečišťovat méně. Jo. Jak říkám, dokonce říkají, že roku 30 by to mělo být 50%, ale ono to nebude tak jednoduchý, protože hlavně to znečištění se bere energetika. A to znamená tepelné elektrárny, v Česku je to vlastně ta výroba z tepelných elektráren poměrně hodně, 45-40%, a Poláci jsou na tom ještě hůř. Takže musí něco spalovat, aby vyrobili to teplo. Musí něco spalovat, takže to jde spíš nějaké zelené energetice, to znamená voda, vítr, slunce, bioplynové stanice. To je nějak ten cíl toho procesu. Tak kéž by to tedy vešlo i v praxi, postupně věřme tomu. Ale ještě nám vysvětlete, proč ty ceny emisních povolenek tolik narostly? Tak ceny narostly proto, protože je jich málo a vlastně skoupili je i někteří spekulanti, kteří čekají, že ta emisní povolenka bude zase ještě dražší. Takže je to cenné zboží, taková emisní povolenka? Je to cenné zboží a v podstatě jedna povolenka znamená vypouštět jednu tunu CO2, to je taková míra. A kdo ty povolenky vydává? Vydává a je vůbec zákonné, aby je skupovali spekulanti? No, tohleto si musí vyřídit Evropská unie, která jako v tomhletom udělala krok A, teď je třeba ještě, aby udělala krok B, aby vlastně zamezila skupování těch emisních povolenek spekulantům, který čekají vlastně, až se cena zvýší. Ano, potom na to doplácí ten koncový zákazník, každá jednotlivá babička, která prostě spotřebovává energii a ceny té energie pro ní rostou. To právě neodhadla třeba ta Bohemia Energy, ten absolutní nárůst, ta rychlost toho nárůstu všechny překvapila prostě. Ano. To od ledna do října to bylo 3 až 5 násobek vlastně. A je to raketový růst. Jo. Sám říkáte, všechny to překvapilo, dalo se to předjímat? No, tak tím, a s čím to vůbec souvisí? Souvisí to i s covidovou krizí? Tak covidová krize tohle trošku podržela dole, jo, protože v té době nebyla taková poptávka po té elektrické energii tak vysoká. Takže a čím to je, že to potom tak vyskočilo? No, tak vlastně dochází k recesi průmyslu, že jo, a ta spotřeba energie je značná. Vlastně všechno se to tlačí ke spotřebě plyn, elektrická energie. Ano. Odbourávají se uhelné zdroje, že jo, a tím pádem vlastně ta cena té ušlechtilejší energie je samozřejmě vyšší.
protože je po ní poptávka. Budeme o tom dnes mluvit s naším dnešním hostem Josefem Šťastným z Energy Centra České Budějovice. Český rozhlas České Budějovice, rádio vašeho kraje. S poradcem Energy Centra České Budějovice Josefem Šťastným mluvíme dnes o energetické krizi. Už jsme zmínili, že souvisí s odklonem od těžených zdrojů, s příklonem k využívání elektrické energie. Co třeba Německo a jeho taktika bezatomové země má podle vás taky na to vliv tady v té střední Evropě na cenu energií? To je jeden z faktorů, který tu cenu ovlivňuje. Rozumíte, oni zastavili 3 velký uhelní elektrárny a zastaví 3 jaderné elektrárny. Takže samozřejmě tím, jako je menší výroba té elektrické energie a roste její cena. Je tedy větší poptávka, tím pádem může růst cena. Prodáváme my energii do Německa? Prodáváme určitě. Z naší výroby se prodává kolem 20%, se vyváží. Takže možná, kdyby tady zůstala, mohla být levnější pro ty koncové zákazníky, spekuluji. To je věc toho výrobce, rozumíte? To, ten prostě je to věc trhu. Je to věc trhu. Neviditelná ruka trhu. Neviditelná ruka trhu. Bohužel. Co všechno zdražilo, pane Šťastný? No tak vlastně u těch zdrojů. Hlavně ty vstupy, vlastně to znamená, zdražilo se i to uhlí, i nafta, i plyn, zásadně plyn, to prostě šlo hodně nahoru. Toho si také všímáme. No a tím vlastně ta cena té elektrické energie, která se vyrábí z těchto komodit, vyskočila hodně nahoru. V podstatě jako vylepšili si profil zase obnovitelný zdroje, to znamená fotovoltaika, vítr, voda, protože tenhle rok už to bylo zase lepší, předtím ty roky bylo sucho, takže ta voda se tolik nevyrábělo, ale v podstatě teď ty větrné elektrárny a solární elektrárny jsou schopný konkurovat těmhle těm klasickým zdrojům. Čili otázku, co nezdražilo z těch zdrojů, vám ani pokládat nemusím, zdražilo všechno, jak jste řekl, a naznačil jste i jakousi cestu k těm novým zdrojům, respektive k tomu našemu uvažování ve chvíli, kdy jako domácnost uvažujeme třeba o nějaké rekonstrukci a o tom, jakým způsobem budeme vytápět náš byt, náš dům, jaké spotřebiče pořídíme, tak jakým směrem se orientovat? Tak určitě dneska, pokud stavíte nový barák, tak vám přijde o 70% dráž, než kdybyste to dělala loni a předloni. To je další věc. To je šílený. A vy se tam musíte hodně věnovat vlastně těm detailům, vlastně kolem oken, kolem základu, kolem zateplení, kolem posledního podlaží a tak dále. Takže ty baráky opravdu musí být, ono se mluví o domech s téměř nulovou spotřebou a tam se to potom dohání těma obnovitelnýma zdrojema, většinou fotovoltaikou, termikou, pořízením tepelného čerpadla, tak, protože u toho tepelního čerpadla jste schopná zhodnotit po odečtení té provozní energie, to znamená na pohon ventilátoru, na pohon kompresoru, vyhových čerpadel, téměř na 100%. Záleží na kvalitě toho tepelného čerpadla, protože státní fond udělal seznam tepelných čerpadel podle takzvaného sezónního topného faktoru a to je hodně zajímavý. Tak povídejte. No, tak jsou tam tepelní čerpadla, který vlastně kilowattu přivedete a ten sezónní topný faktor se počítá za rok. Mm-hmm. To znamená během ročního provozu. Tak se mi to vyplatilo. Takže ty topný faktory jako 5 a 7 a to tam prostě záleží na tom, kolik beru teplotu vstupního vzduchu a do čeho topím, na jaký teploty, výstupní teploty, potom z toho tepelního čerpadla, to je rozhodující vlastně. A jaká ta číslice je ta správná, když se díváme tedy do materiálů, které popisují ten výrobek, než si ho pořídíme, tak na jakou číslici se máme zaměřit? No, tak u toho sezónního topného faktoru ty nejlepší mají asi 2,03 tak nějak, ale takže jsou čím tam nižší je to číslo toho topného faktoru, tím je to toho sezónního topného faktoru, tak tím je to horší výrobek. Tím je to horší, aha. Jo, a ta dneska vlastně už jsou takzvaný invertorový tepelný čerpadla, který nemají velký záběrový proudy. To je taky jedna z možností, jak šetřit, protože ten velikost hlavního jističe je rozhodující pro ten stálý měsíční plat, který platíte. Mm-hmm. Tam máte sazbu na ty čerpadla D57 a pokud tam platím 350 až 450 korun podle velikosti hlavního jističe a starý scrolly kompresory měly velký záběrový proudy a tam já musím
mít tu hodnotu jističe vyšší, protože ta energetika mi předepisuje Bčkový jistič, to znamená Bčkovou charakteristiku, a ten nepřenese ty nárazy, ty starty, jako když to u těch tepelných čerpadlech invertorových, ty mají menší záběrový proud než jmenovitý proud, ty se rozbíhají jako pomalejc prostě, když to tam to jde do těžkého rozběhu a ten záběrový proud je velký u těch scrollů, klasických scrollů, tak to je rozhodující pro volbu toho tepelného čerpadla, protože s tím souvisí ta hodnota hlavního jističe a i moje platby za elektrickou energii. Tak to jsou cenné informace. Čili myslíte si, že pokud by se lidé a měli teď na to postavit ten dům, který je téměř soběstačný, pokud by se tímhletím směrem vydali a využívali vlastní zdroje, tak, že by opravdu dokázali být jednou plus mínus nezávislí na tom, jak se pohybuje cena energie na trhu? Tak jsou takové experimentální stavby, jedna někde u Vyššího Brodu, to má být úplně soběstačný objekt. To navrhli tady nějakýho český architekti. Ano, mluvili jsme tady taky o tom. Jak to dopadne, se uvidí až po tříletém provozu, jo, protože teorie je jedna věc a ta praxe potom, ta pečlivost toho provedení, ty stavby je hrozně důležitá dneska. Teorie je jenom pohádka, praxe potom může být pěkné drama, ale tak uvidíme, jak to dopadne. Tak já tady vím o nějakém domě, který možná i dokonce plusový, jako ale tam je extrémně izolací, jsou tam rekuperační jednotky, snaží se tam hlavně využít fotovoltaiku, ten tam má možná 8 kW fotovoltaiky. Nevýhoda je, že prostě ta fotovoltaika v tom zimním období nám nejde tak, jak bychom potřebovali. Jo. A ta energie se dá z části schovávat do nějakých akumulátorů, ale není to pořád vychytané tak, abychom si v létě našetřili na zimu, že? To určitě ne. Jako akumulovat můžete, ale v současné době je ta úroveň těch baterií, těch dotovaných baterií, není na takový úrovni, aby to bylo návratný nebo rozumná investice. Naším dnešním hostem je inženýr Josef Šťastný. Za chvíli budeme o energiích mluvit dál. O energiích a jejich zdražování, o tom, co to všechno přináší a co zatím stojí, mluvíme s naším dnešním hostem, energetickým poradcem z Energycentra České Budějovice Josefem Šťastným. Já bych se teď vrátila k těm domácnostem, které už existují, nemají před sebou výstavbu nového, téměř soběstačného domu. Naopak, jsou to třeba domácnosti, kde mají ještě starý kotel. Už jsme tady mluvili mnohokrát o tom, že se blíží doba, kdy se ty staré kotle budou muset vyměnit opravdu za nové. Na jaké zdroje by se měli lidé orientovat, tedy třeba místo uhlí? Tak záleží na tom, jak ten barák je zateplený. Rozumíte, u těch baráků z roku 70, 80, 90 ta výstavba postupovala, jak byly požadavky TČSN 73 na 540, tam byly nějaké požadavky na obvodový plášť, na izolace, na okna a tak dále. Pokud ty lidi nešli proti sobě a udělali to skutečně tak, jak to mělo být, tak ty baráky se nechají docela dobře. To víte, nejjednodušší je to vytápět dřevem. Jo. To je v současné době nejlacinější, sice nejpracnější, ale nejlacinější. I když jeho cena taky roste. Roste i cena dřeva, samozřejmě to už dneska, jako to palivový dřevo už nekoupíte za 500, už se to blíží zase 1000 korunám tam, kde to bylo, i když je to kůrovcový dřevo. Ale ještě se vrátím k těm předchozím zdrojům, o kterých jsme mluvili, jestliže tedy někdo uvažuje o nějakém moderním kotli, který bude tak jako plus minus samočinný, jenom se tam něco nasype nebo k něčemu se to připojí, tak nevznikne z toho zase tlak na tu cenu, protože čím víc lidí se od toho uhlí odkloní k těm jiným zdrojům, tak tím větší poptávka bude zase po těch nových zdrojích a jsme tam, kde jsme byli. No, takhle nějak to skutečně funguje. Prostě pokud vy tam dáte kotel na pelety, automatický kotel s dodávkou, kde můžete mít nějakou nádrž na ty pelety a tak dále, ta cena těch pelet vyrostla taky vlastně z nějakých 3 korun, dneska už na 5-6 korun, a je třeba je kupovat prostě mimo sezonu, pokud něco takového máte. Jsou kotle, který
konzumují nic jiného než kvalitní pelety. Mm-hmm. Samozřejmě ty výrobky dělaly se i rostlinný pelety, ale pozor na to, prostě ten kotel to nedokáže skonzumovat. Zanáší ho to? Ne, jako tam si tam dochází k tím, jak jsou tam rostlinné prvky, tak tam vzniká i nějaká kyselina dusičná, která naleptává ten kotel. Takže takový ty pohádky, jako měli některý ty výrobci kotlí, v našem kotli spálíte cokoliv, ano, ale jak dlouho to budete používat. Jo. Vy to tam dáváte, ty kotle, ty automaty se dneska pohybujou od 100 000 do 250 tisíc a to znamená, když tam budete mít nějakou amortizaci, jak potřebujete, aby tam ten kotel byl 15-20 let. Jo. Někteří lidé, zvlášť ti, kteří, dejme tomu, mají třeba přímotopy elektrické a spadli teď, nedej bože, do té kategorie lidí, kteří byli u Bohemia Energy nebo jiných dodavatelů, kteří zkrachovali, spadli tedy do té povinnosti zařadit se prozatím k dodavateli poslední instance a dostali ty obrovské tarify, tak ti si rvou vlasy. A objevují se v médiích informace, příběhy o tom, že tedy buď raději vůbec netopí, anebo mají-li tu možnost, tak si přitápějí krbovými kamny či klasickými krby. A v souvislosti s tím už vyběhla i informace, že se ale chystá zákaz takových zdrojů tepla. Vidíte k tomu nějaký důvod? Tak pokud jsou to klasické krby otevřený, tak ta účinnost skutečně je hodně nízká, do 15%. Pokud jsou to krby, které mají dvířka a mají řízené spalování, sekundární spalování a tak, tak ta účinnost těchto krbů je 70%. A skutečně to je na úrovni poměrně kvalitního kotle. Proč by někdo usiloval o to zakázat spalování dřeva v domácích kamnech nebo krbech? To by byl šílenec a jak říkám, samozřejmě zase to nahrává těm společnostem s plynem a s elektrickou energií, protože ano, nemáte jinou šanci přejít. V současné době to dřevo je opravdu nejlacinější komodita pro vytápění. A zase jsme u té energie, u elektrické energie. Dnes je na elektriku prakticky všechno. I tepelné čerpadlo, které sosá, řeknu lidově, ze země někde u našeho domu. A nebo je to třeba vzduch, nějaká jiná technologie, tak i ono musí být zapnuto do elektriky, aby chodilo. Čili ten tlak na spotřebu elektrické energie je tady veliký. Budeme jí vůbec mít dost, kromě toho, že roste její cena s tou poptávkou? No tak v současné době to vypadá, když ji vyvážíme, že ji dost máme, jo? Ale to je otázka vlastně ceny, kolik dostane venku na trhu, kolik dostane u nás na trhu. A pokud jako to tepelné čerpadlo zvolíte jako zdroj, tak ideální kombinace s fotovoltaickou elektrárnou a podlahový topení, protože s tou podlahovkou má to tepelné čerpadlo nejlepší výsledky. Mm-hmm. A když máme ještě nějaký vlastní zdroj, tak my jsme schopni částečně tu energii akumulovat do té podlahy, protože tam máte 6 cm betonu a v tom betonu záleží na tom, jaký máte pak povrch, jestli je tam dlažba, koberec, lamino. A podle toho si řídím vlastně to uvolňování toho tepla z té podlahovky. Takže to vypadá pěkně a bezpracně. To vypadá pěkně a bezpracně a pokud ta fotovoltaika je dobře navržená, tak vlastně vy máte i ten zdroj té konzumace, té energie, kterou si vyrábíte. Mm-hmm. Jako u těch mikroelektráren do 10 kW, tam by vám nemělo nic z domu utéct, no to se nestane, protože tam byste musela mít nějaký zařízení, water-router, green bono, který řídí ten tok energie do baráku a z baráku. A pokud to teče z baráku, tak začne přihazovat zátěže. U toho tepelného čerpadla je to automatický, to prostě je připojen na síť a veme si to tu energii, kterou vy vyrobíte a dobírá si to z té sítě. Je to tedy dobré řešení. Dobrá kombinace. Dobrá kombinace, ale asi dost drahá. No tak pořizovací ceny, tak levon jsou tam na to dotace, že jo, jak na tepelný čerpadlo, tak dotace na tu fotovoltaiku, takže s těma dotacema se dostanete do nějakých rozumných čísel v návratnosti 7-10 let. Pokud byste to měla sama celý hradit, tak je to v oblasti nenávratnosti.
Ano. A za těch 7-10 let nebude to chtít výměnu? No, záleží to, jakýho systému budu topit. Když budu topit do radiátorový, budu víc zatěžovat to tepelné čerpadlo, budu muset jít do vyšších teplot, třeba 60-70 stupňů, anebo musím mít uspůsobenou tu otopnou soustavu, to znamená, ta otopná soustava, ty radiátory musí být navržený na tepelný spád 50-40, abych nemusel jít do takhle vysokých teplot. A budu-li topit do podlahy, je to tak tedy tam jsou teploty ideálnější, 40, bezpečnější a déle to vydrží. Každopádně životnost toho čerpadla to prodlužuje. I při topení do podlahy máte 3 hvězdičky po staru a do radiátoru máte 2 hvězdičky u toho čerpadla. Jo? Takže samozřejmě i ta účinnost toho využití té energie je lepší. Radí nám energetický poradce Josef Šťastný. A člověk ním len praletí. Vracíme se do rozhovoru s inženýrem Josefem Šťastným. Vrátím se k té elektrické energii. Mluvili jsme o tom tlaku neviditelné ruky trhu, o tom zvyšování se poptávky a tím pádem i cen. Ale zároveň jsme zmínili, že musíme tu energii nějak získat, že ji obvykle získáme tím, že něco spálíme. Pokud to nejsou tedy ty zdroje jako slunce nebo vítr nebo voda. Takže je ona opravdu tak čistá, jak se o tom mluví? Elektrika. No, čistá. Elektromobily samozřejmě. A všechny ty elektromobily to vůbec, to, podle mě je to slepá cesta, elektromobilita, jo, ale prostě, no tak jsou na to dotace, že jo, a někdo na to slyší a zase někdo na tom slušně vydělává, takže to je vždycky ta kombinace vlastně, co je správně, to poznáme až za roky, jo. A já si myslím, že pokud by ta elektromobilita byla rozšířená víc, takže klekne síť, protože ty proudy, kterými to potřebujete nabíjet, je něco jiného. Když zase u toho, jestli tu elektriku budeme mít v dostatečném množství to je, pro všechny ty myslím přístroje. Myslím si, že pak bychom ji už skutečně nevyváželi a byl by nedostatek. Tak už bychom ji neměli. A jsou i ty elektrospotřebiče, jako jsou elektrokotle nebo ty přímotopy, tak čisté, nebo oni jsou čisté pro ty domácnosti. Je to třeba pro tu hospodyňku, se dovedu představit, je to prima, když místo uhlí, které našpinilo, nebo dříví, ze kterého se drolily třísky, takže najednou všechno tak jako jde samo, od někud to přichází po drátech. Ale dnes tedy pro ty rodiny, které takto se zařídily, je to likvidační. Tak zase existují nějaké bedličky pomoci v podstatě. Co byste dělal ve chvíli, kdybyste byl příjemcem od toho dodavatele poslední instance? Co byste poradil sám sobě a ostatním, kteří se ocitli v té situaci? Jako musíte si najít dodavatele. Ten dodavatel poslední instance skutečně nakupuje tu elektrickou energii za takzvaný spotový ceny. To znamená, jestli ta cena silové elektřiny je kolem 3-4 korun, tak on ji kupuje za 6. Proto je to tak drahé. Proto je to tak drahý, protože jako on s tím nepočítal, tím, jak vlastně odešla ta Bohemie, která neměla tyhle ty smlouvy dlouhodobí, nepředpovídala ten takhle rychlej nárůst, to předpovídal málo kdo. Ale samozřejmě ty majitelé sítě mají tu výhodu, že vlastně tady máte fůru fotovoltaických elektráren a oni tam dostávají kilowattu za 40-50 lířů z těch přetoků, z těch elektráren. Jo. Takže tam je docela dobrá vata. A čili majitelé jsou ve výhodě? Ty majitelé jsou ve výhodě. To znamená, to je ten ČSP a ty ostatní, kteří nakupují, zaplatí za přenos, zaplatí za energii a chtěli vydělávat, tak pak to dopadlo takhle, jak to dopadlo. Zmínili jsme Bohemia Energy, byly to i další společnosti, které padly. Ovlivní to cenu energie pro nás všechny i pro ty, kteří odebírají od jiných dodavatelů? Tak ten nárůst té ceny elektrické energie bude určitě, jakmile bude vám končit smlouva na dobu určitou, třeba na 2-3 roky, kterou jste měl, tak oni by vám správně neměli tu cenu zvednout v té době, dokud platí ta smlouva. A jakmile vám ta smlouva skončí, tak jako si to nenechají, protože dneska oni jako vás téměř dotujou tou cenou. Protože tam kupujete třeba elektriku za 2, za 3 koruny a oni kupuje silově za 3 koruny a kde je přenos a kde jsou ty ostatní věci, obnovitelné zdroje. Takže ta cena je neudržitelná a opravdu neudržitelná půjde nahoru nám všem. Půjde nahoru, takže tam je jediná šance prostě vlastní fotovoltaiku, která je dneska slušně dotovaná.
zase tam jako nefandím moc těm bateriovým systémům, protože u těch baterií ta životnost není taková, jak bychom si zatím představovali. No a navíc dochází k samovybíjení, ty baterky se nesmí moc nabíjet, nesmí se vybíjet, ty lithe pomůžete nabíjet do 80% a vybíjet do 20%. A baterky, které já bych si představoval, třeba nikl-kadmiový nebo stříbrozinkový, tak ty nejsou dotované. Dobře, tak už jsme řekli lidem, co mají udělat okamžitě. Přejít tedy co nejrychleji někam jinam, o čem by měli přemýšlet dlouhodobě. A tak mám na vás poslední otázku, kde vy vidíte budoucnost energií? Tak budoucnost energií si myslím, že bude ve vodíku a vlastně tou cestou už dneska se snaží jít Němci a Francouzi a to bude něco stát, bude to stát hodně peněz, budou to velké investice, ale ta vodíková technologie bude opravdu bezuhlíková. Čili bude to elektrárna, vodíková elektrárna, která nahradí tu atomovou, tu uhelnou a tak dál? Myslím si, že takhle nějak to půjde. Není vodíková bomba podobně nebezpečná jako atomová, uhlídáme to? Tak pokud ten vodík, tam jde o to ukládání toho vodíku do těch zásobníků a to je právě všechno. Někde už ty věci jsou vyřešené, ale furt se o tom mluví a bude to, podle mě to bude cesta do budoucnosti. Dobře, tak uvidíme. Děkujeme za všechny cenné informace, které jste dnes do vysílání přinesl. Mějte se moc hezky. Já taky děkuju a loučím se s posluchačem Českého rozhlasu. Naslyšenou. Naším dnešním hostem byl inženýr Josef Šťastný, energetický poradce Energy Centra v Českých